Dobrý den, jste nároční? Vítejte v Hradci Králové. Dnes mám pro vás 3 zcela nové a kompletně vybavené byty. Kousek po proudu řeky, na předměstí Hradce Králové. Tak se jdem podívat. Tohle je jedna z mála ulic, které tato obec nabízí. Třída míru. Takže chlapi, v klidu, jo? Konec randy. Vítejte v Pardubicích. Tady za mnou mám pro vás 3 zcela nové byty. A vy můžete být první, kdo je bude vlastnit. První byt má 54 metrů čtvereční a skvělou terasu, která má 13 metrů čtvereční. Byt se prodává kompletně vybavený a jeho orientace je západní. Takže se tady užijete spoustu světla a na téhle terase vás to bude opravdu bavit. Jednoznačnou výhodou je, že se na terasu dostanete jak z ložnice, tak i z obývacího pokoje. Druhý byt má 50 metrů čtvereční a jeho terasa je prostě obrovská, protože její velikost je 17 metrů čtvereční. Ano, i tento byt je kompletně vybavený, kromě uspořádání obývacího pokoje a koupelny. Jsou byty prakticky stejné. Na terasu se dostanete jak z ložnice, tak i z obývacího pokoje a její plocha 17 metrů čtvereční vás naprosto okouzlí. Úplně vás tady říce jí. Je samozřejmě vše, co k vašemu životu potřebujete. Spousta supermarketů, zastávka MHD, školy, školky, sportovní hřiště. V téhle lokalitě prostě nechybí vůbec nic. A třetí byt má 54 metrů čtvereční a balkón o velikosti 5 metrů čtvereční. Ano, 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 i tento byt je kompletně vybavený. Je ve čtvrtém patře z celkových 5 a je orientován na západ. A díky tomu je tady spousta světla. Byty jsou úplně nové a v záruce. To znamená, že vás žádné starosti nečekají. Takže teď už se nabízí jen otázka, jestli to bude váš nový domov, anebo spíše investice se zhodnocením 4% roční. Doufám, že se vám byty líbily. Stačí už jenom zavolat a podrobnosti probereme osobně. Sledujte mě na Facebooku, Instagramu a YouTube.